Takže zdarec lidi, vítám vás u další váčecího speciálu. Dneska jsem dostal, nebo k Vánocu jsem dostal takovýhle krásný prut od firmy Mivardy na vláčení. Má 1,80 m, je strašně lehký, já vám ho ukážu. Takovýhle krásnej. Naviják už jste určitě viděli, taky od Mivardyho. Budem chytat štiků. Zkusíme, měly by tu být i pstruzí, takže zkusím prorazit tady takhle tu část. Pak se přesunu trochu do hloubky. V hloubce, protože je trochu namrzlo, tak jsem se rozhodl, že půjdu sem. Tak uvidíme, co chytnem. Takže já to nechám chvilku zapnutý a budu nahazovat, aby se trochu z toho taky něco měli. A jak jste si mohli všimnout, dostal jsem k Ježíšku i prsačky. Takže můžu dál do vody. Takže jste vlastně viděli, jak se s tím zachází. Budu tu tak do 10 třpitkovat. Pak zkusím chytat na feedra. Vzal jsem si pruty, tak uvidíme, no. Tak to jdu trochu projít a pak se zase ozvu. Takže teď se mi stala taková nemilá věc. Váčil jsem. Používal jsem takovouhle třpitku. A vyjel mi potom okolo 60, viděl jsem ho krásně u břehu, jenomže jak jsem to hodil zpátky, tak se lek a ujel. Teďko tu v těch místech začala být štika, tak tam zkusíme dát něco víc barevnějšího. Mám jich tu takhle víc, mám tu ještě takovýhleho, pak tu mám ještě takovýhleho. Tuto už se mi zdá, že už je to moc velké, ale zkusím to tam dát taky. Pak tu mám pár třpitek. Majitel teď nasadil pstruhy v okolo 60, tak zkusím štěstí, no. Takže se zatím ozu, zatím čus. Takže se nám podařila perfektní věc. Chytnul jsem si svoji druhou štiku. Opravdu nádhera, jsem za to šťastný. A nový prut je pochtěnej. Oh yeah. Takže tu máme další krásnou štičku. Je o něco větší. Byla chycena za koutek pysku a můžu vám říct, že chytám bez ocelového lanka a štiky se můžou zblásnit. Dal jsem tam jinou a mám zase štiku, jsem úplně nadšený. Jedem dál.
Takže tohle video je u konce, doufám, že se vám líbilo. Děkuju za ohromnou podporu, za 40 odběratelů. Fakt díky moc, to jsem nečekal. Baví mě to natáčet, doufám, že vás baví moje videa, jak natáčím, vím. Není to moc dobrá kvalita zatím na telefon, chci si pořídit kameru, no, koukám, no, tak... Dneska jsem si chytnul dvě krásné šíky, takže jsem pokřtil vlastně i nový prut. Takže je to bezva. Jsem sám bez sebe, prostě jsem šťastnej. No a to je asi dneska, to je asi k tomu videu všechno. Takže rybářům Petru zdar a nerybářům čus. A jedu domů.